Dobré ráno, dámy a pánové, ctěné publikum, tady v sále i online vás vítám na slavnostním dni diverzity, který završuje již tradiční měsíc diverzity, který probíhá v zemích Evropské unie pod záštitou Evropské komise. Dnešní akci pořádá jako už tradičně platforma odpovědných firem Business pro společnost s podporou firem Moneta, Provident a Philip Morris. Velice děkujeme. Na konferenci zavítali skutečně VIP hosté, ať už to byl pan švédský ambasador, pan Fredrik Jorgensen, Monika Ladmanová, vedoucí zastoupení Evropské komise v České republice, paní poslankyně Michaela Opltová, samozřejmě, byť nemohla být přítomná, tak záštitu poskytla jako už tradičně předsedkyně poslanecké sněmovny, paní Markéta Pekarová Adamová. Evropský měsíc diverzity posiluje a rozšiřuje informace, vědomosti o diverzitě a inkluzi na pracovištích a v celé společnosti. Evropský měsíc diverzity je oslavou úsilí a vůle zaměstnavatelů a veřejných institucí pomáhat budovat rovné, nediskriminační a inkluzivní pracovní a společenské prostředí. We can see that we are now facing all kinds of challenges moving on towards green transition, for instance. This will be a difficult process, and for that reason we must use all the resources that we have, and we must make sure that we find inclusive solutions so that everybody can find a place, that everybody can contribute under these new circumstances. Diverzita a inkluze jsou úplně klíčovými aspekty celého toho přechodu na zelenou ekonomiku a té spravedlivé transformace, která ve společnosti proběhne. Takže diverzita a inkluze by měly se stát takovou neodmyslitelnou součástí všech kroků, které podniká ať už veřejná správa, když přemýšlí o tom, jaká opatření přijde, aby zabránila negativnímu dopadu všech změn, které nás čekají, a aby vlastně udržela sociální soudržnost v té míře ještě lepší, než ji známe doposud. Diverzita a inkluze jsou taková mantra pro to, abychom se dokázali v tom tématu udržitelnosti a odpovědného rozvoje chovat spravedlivě. Vedle hlavního panelu diverzita a udržitelnost partnerství proběhly tři exkluzivní workshopy tématu Future is Female na podpora žen, jejich kariérního profesního rozvoje na trhu práce ve společnosti, pay transparency k rovnému odměňování a druhá třetí kariéra o věkové diverzitě. Do Charty diverzity nově přistupuje 11 společností, jsou to všechno velké nadnárodní společnosti nejrůznějšího zaměření, od výrobních firm po firmy v takzvaném adminu nebo poskytující služby, a to, co je pozitivní, je, že to číslo vlastně počtu nových signatářů neustále stoupá, že ten zájem se zvyšuje, protože tak říkajíc závěsu jsou další společnosti, které také chtějí přistoupit k Chartě diverzity a probíhají už jenom nějaká finální jednání.